V Městském muzeu Lunchcrown vystavují 500 dokumentárních fotografií z tvorby místního fotografa Josefa Antoše. Na vernisáž výstavy snímků Josefa Antoše zavítali příbuzní fotografa i rodinní přátelé. O hudební doprovod se postarala operní pěvkyně Ester Pavlů, která vystupuje také na zahraniční scéně. Zaspívala například árii Carmen. Syn pana fotografa je můj kamarád a rodinný kamarád, který mě pozval sem. A já jsem to pozvání samozřejmě přijala. Pokud se vydáte zhlédnout výstavu, uvidíte zde řadu fotografií, které dokumentují život. Autor pořizoval dokumentace akcí, snímky přírody, ale nevyhýbal se ani detailům. Já jsem Josefa znal, myslím, že měl velký záběr, ale jeho největší síla byla právě v té dokumentární fotografii. Jeho fotografie se dostávaly na stránky časopisů. Byl dopisující fotograf pro takové časopisy a noviny, jako byl Československý sport, Mladý svět a Květy a další. Takže jsou zde opravdu skvělé záběry. Já bych vypíchnul starší fotografie, zejména z těch 70. 80. let, že tady je vidět, že ta dokumentární čistá fotografie nabývá na hodnotě i s časem. Výstavu chtěl připravit sám Josef Antoš už v roce 2008. Shodou okolností už tomu bohužel nedošlo, protože umřel, ale ty barevné fotografie, které zde vidíme na výstavě živou a neživou přírodu, byly určeny právě pro tuto výstavu. Jeho syn na něj vzpomíná jako na muže přísného, přesto se rozhodl otcovu práci dotáhnout do konce. De facto jsem mu tímto odpustil jeho životní post přístup k nám jako dětem. Teď je to všechno v pořádku. Na dílo lunchcrownského fotografa se můžete přijít podívat do 7. května.